Tak já vás zdravím, jsme tady zase u dalšího videa. Nečekaně zase trénink upper. Jak se mě ptal Dominik, co dneska pojedeme, říkám, no kámo, já jezdím jenom upper. Takže dneska je to Cčko. Postupně si projedeme všechny tréninky a pak se budu snažit to udělat trošku pestřejší, pozvat nějaké hosty, zajet za nima na trénink, zkusit něco jiného. A dostal jsem taky komentář, že propaguju jenom jeden styl, to, co cvičím já. No, ono je to logické, když to cvičím, tak vám ukazuju můj trénink. Já jsem vyzkoušel různé styly, k tomuhle jsem se postupně propracoval, ale víceméně vždycky jsem cvičil na nějaké dvě pracovní série, spíš vyšší intenzitu, čeho jsem zastánce. Mám rád těžké tréninky, ale to neznamená, že je to jediná cesta. Jo? Těch cest je spoustu, určitě to zajímavé. Mám taky závodníky, které třeba cvičí i vyšší objem práce, než já necvičím moje tréninky. Takže tak, k tomu na začátek. Bude to teda upper Cčko. A postupně vám budu vysvětlovat cviky, jak je volím, proč je volím a tak dále. Zase klasiku, abych vám to co nejvíce představil. Tak pojďme na to. Tak, poslední zahřívací, tady u toho cviku. Začínám první izolovaným cvikem. Vlastně tenhle trénink je jediný, který nezačínám pažema. Nezačínám bicepsem, tricepsem. Tady začínám izolovaným cvikem na prsa a ty ruce budou zase na konci tréninku. Proč? V tomhle tréninku se chci zaměřit co nejvíc na ten prsní sval. Začínám tím izolovaným cvikem, který mi dovolí to lepší procítění, ten lepší fokus, to prokrvení toho prsního svalu. Víme, že to není o tom napumpování, že to je zase samozřejmě skrz to mechanické napětí dosáhnout selhání, blablabla a tak dál. Ale pro mě prsa jsou slabina, takže se na ně hlavně zaměřu, prsa, ruce. A v tomhle tréninku právě chci upřednostnit ten prsní sval. Proto izolovaný cvik, kde zapojím jenom prsní sval, aktivuju ho, prokrvím ho, protože ho mám problém procítit a pak půjdeme těžký tlakový cvik až další v řadě. Jednak cítím, že jsem připravený jak mentálně, tak potom rozprouděná ta krev, jsem na to ready. Tenhle cvik, tahle varianta, proč to jedu takhle, nedržím to klasicky, ten pec deck. Mám to opřené tady o ty paže, to mi dovolí izolovat ten úchop, nezapojit tam vůbec tu pažní kost a plnit pouze to, co prsní sval dělá, a to addukci pažní kosti k prsnímu svalu, přitažení. I to, jak mám tu zátěž posunutou tady, tak se to mění z pozice loadu. To znamená, v protažení je to úplně lehoučké, tady je velký zase drop-off a v kontrakci je to hodně těžké. Proto tím cvikem začínám, jo? Protože na začátku máme sílu a chci upřednostnit tu fázi kontrakce. První série bude 6 až 10, těžká, a druhá série bude se stejnou váhou, ale 25 opakování. To pojedeme stylem continue tension, to znamená, že postupně budu selhávat do protažení, až udělám téměř 25 opakování. Není to tady o těch opakováních, ale je to o čase pod napětím. Mi tady jde o to, být delší čas, nebo držet ten sval delší čas pod napětím, tím zacílit i na ty pomalé svalové vlákna, nejenom ty rychlé. Takže první těžká váha, pak nechám stejnou váhu. Když bych chtěl udělat s tím 20 opakování nebo 15 s touhle váhou, tak to nedám. Takže bych musel snížit razantně váhu. Takže v tom je to takový styl, který jsem teďka přejal od Pavlíka. Zkouším to aplikovat. Za mě dává mi to smysl z pozice toho, že ten prsní sval je slabina. Hůř se prokrvuje, hůř reaguje, proto i takhle vysoký počet opakování, takhle delší čas pod napětím, dostat tam tu krev, prokrvit ho, vybudovat to procítění. Dát tomu i jiný stimul v tom týdnu, nejenom pouze těžkou váhou, silovou, v nízkém počtu, ale i o tom vyšším počtu. Takže to je potom, co často zmiňuju, a to řešit ten trénink v týdenním kontextu, ne jenom pouze v té jedné jediné tréninkové jednotce.
9. Yes. Takže 2,5 kg víc než minule. Takhle postupně postupuju. Jsem říkal 6 až 10, 9 opakování. To 10. už ani neskouším, protože vím, že bych ho nezvládl. Nezvládl bych ho technicky, nezvládl bych ho v plném rozsahu. Nechám si tam. Příští týden, hele, měl jsem cíl 6 až 10, takže přidám. Kilo minimálně přidám nahoru. Když spadnu na 6, přidávám opakování, ale to už jsem vysvětloval i minule. Jdeme na to. Teďka continue tension, takže jak jsem říkal, stejná váha, ale vyšší počet opakování. OK. Tak, hotovo. Že vysoký počet, takhle postupně selhávám do protažení. Pumpuju tam tu krev. Kdybych šel v plném rozsahu, tak to nezvládnu. Ale tím, že jdu proti tomu a jak už nemůžu, tak postupně popouštím. Držím pořád ten sval pod napětím, protahuju ho, pumpuju tam tu krev. A jsem z toho pěkně zadýchaný. Největší je bačka. Zahřívací série. Začínáme tady tenhle cvik. Tenhle cvik je zase opačný vlastně tomu pegdeku, když to v jednoduchosti řeknu, jo. Je nejtěžší tady, ve fázi protažení. V tom protažení je ten prsní sval nejsilnější, nejslabší v kontrakci. Kontraktilní fázi už jsem odjel, teďka jedu v tom protažení. Jo, takže takhle skládám ty tréninky. Je skvělý v tom, že nám poskytuje maximální stabilitu, hezky můžu jít s tím prsním svalem. Co jsem chtěl ale zmínit zásadně, tak zahřívací série. Strašně důležitý. Já třeba cvičím na tu jednu pracovní sérii, takže pro mě bych řekl ještě o to obzvlášť, protože máme jenom jednu šanci. Jednu šanci se zlepšit, takže do toho musím dát maximum, musím být na to připravený. Ale i tak, i když jdete třeba více pracovních sérií, 2, 3, musíte se na to připravit. Jo? Nepodcenit ty zahřívací série, nespěchat tomu, být opravdu na to připravený, vyzkoušet si ten stroj, vyzkoušet si tu váhu, rozcvičit se, být na to ready. Já teďka pojedu 4 opakování, pojedu jedno opakování. Postupně zvedám váhu a pak jedu jednu pracovní sérii. Jo? Jedna věc se neustále řeší, jestli řešit tréninky nebo tvrdě dřít. Řešit tréninky a do toho tvrdě dřít je to nejlepší cesta. Ale garantuju vám, že jednu věc, že ten, který řeší detailně tréninky, tak to nemusí kompenzovat zase vysokýma dávkama PEDs. Ten, kdo neřeší tréninky, tak má mnohem vyšší dávky těch PEDs. A tím pádem větší risk. To, jaké jsou dopady na zdraví, to si můžete posoudit sami a těžko asi takhle říct, ale rozhodně tam jsou. A zásadní je teda, pokud budu řešit tréninky, budu řešit celkově ten management toho. Neříkám, že musíte jet vysokou frekvenci tréninku, že musíte jet do logbook a tak dále, ale mít systematičnost v tréninku, na základě toho právě pracovat s PEDs, pracovat s jídlem a s těma všema proměnýma, tak vám bude stačit mnohem méně. A vidím to u všech svých lidí, kteří
kterými jsme nastavili tenhle systém, mají progres, jaký ještě neměli a stačí naprosté minimum. Jo? Takže prostě takhle to je a takhle to bude. Ale jakou cestu si zvolíte, je samozřejmě na vás. A já jsem si tím taky prošel, vyzkoušel jsem si to a za mě teda je výhra cítit se dobře, progresovat na každém tréninku, než to, jak jsem dřel hubou o zem, jenom abych dopadl dobře na soutěži a pak, jestli to dopadlo, nedopadlo, no, tak to už bylo jenom ten závěr, ale zásadní věc. A pokud s váma prostě coach neřeší tréninky, tak jak vám má nastavit správně protokol? Jak vám má nastavit správně jídlo? Podle čeho to volí? Jenom podle toho, že vás vidí? Bavíme se tady o tom, že každý je jiný, že je tam důležité zohlednit i ty pocity. Ty pocity mám tady, teď na tom tréninku. Tady si je zapíšu a vím, bylo to pro mě těžký, nezvládám se v tom posouvat, nezvládám to zregenerovat, musím to řešit. A čím to musím řešit? Jídlem, možná PADs, možná snížením objemem práce, něčím to musím vyřešit. Ale pokud s váma neřeší ty tréninky, čím to vyřeší? Že se cítíte blbě, že jste unavení, že neprogresujete, že nezlepšujete, že potřebujete zlepšit ramena, nezlepšujete ramena. Jak to s váma vyřeší? Jdeme na tu pracovní sérii. I když tady mám super kameramana, tak si chystám takhle stativ. Vždycky si to dávám na stejné místo, už vím kde, nemusím nad tím nějak důmat. Prostě šup, dám a zapnu. Proč? I když to nebudu nikam dávat na sítě, točím si to, protože je to pro mě zase další z nástrojů. Jo? Třeba tohle je pro mě main cvik a já si ho točím každý týden. Mám v telefonu uložené video z minulého týdne, dneska to odjedu, podívám se na to, zkontroluju si to, řeknu si OK, technika dobrá, tempo dobrý. Třeba minule se mi to tak stalo u cviku, říkám, ty vole, sice jsem přidal váhu, ale dal jsem o jedno opakování míň a byl jsem nasraný, že jsem dal o jedno opakování míň. Ale já jsem se podíval na video z minulého týdne a zjistil jsem, že jsem to jel rychleji negativní fázi. Co znamená, já jsem přidal váhu, zpomalil negativní fázi, takže větší kontrola, což je obrovský progres za týden. Takže někdy třeba vy můžete udělat stejný počet opakování, stejnou váhu, podíváte se na video a řekneš OK, a já jsem to jel mnohem líp technicky. Jo? A nebo naopak, jel jsem to moc rychle a tak dál. Takže, nebo mi to ujelo už z pozice ramen a podobně. Takže takhle já za sebou pracuji a takhle to chci i po svých klientech, že mi každý den posílají prostě video z tréninku, ty hlavní cviky, které potřebují zkontrolovat a já jim k tomu dám feedback, řeknu, OK, tempo trošku bych chtěl lepší, teďka chtěl bych vidět něco lepší, tak. Je to nástroj, nemusím to nikde sdílet, je to jenom pro mě. Často řešené téma frekvence tréninku v týdnu. Podívejte se na wellness holky. Holky mají obrovské stehna, obrovský zadek. A cvičí ty nohy 3krát v týdnu, jednou v týdnu vršek. Mám slabý vršek, tak ho budu cvičit 3krát v týdnu a jednou v týdnu nohy. Protože to potřebuji dorovnat. To je bodybuilding, budovat to tělo, budovat tu symetrii. OK, u mě nohy jsou dominantní, tam to stačí jednou v týdnu, ta frekvence, a reaguje na to ta partie dobře. Když máme genetické talenty, stačí jim jednou v týdnu procvičit tu partii. Ale i spoustu těch, třeba co jsou na mistr Olympie, mají nějakou partii, která je jejich slabina. Vyšší frekvence pro cvičení. Sean Clarida, brutální progres v zádech. Navýšení frekvence pro cvičení partie v týdnu upřednostnění třeba těch zad. A proto udělal takový obrovský progres s Johnem. To je celý. Je to logické. Vyšší frekvence prostě dá vyšší stimul.
Tak zase další cvik, tady tlaky na ramena, podkličkové svaly. Jedu to tak, abych tam zapojil krásný ten vršek prsou. 1 série, 5 až 8 opakování. Vždycky, když jedu tenhle cvik, tak myslím na to, jak JP to jede s 5 kotoučema na stranu, prosím vás. Já tam mám 2 dvacky a 5 kilo na stranu a je to pro mě těžký. Ten blázen to jede s 5 kotoučema na stranu, prosím vás. Neskutečný. Motivace. Motivace. OK, good. 6. Rozmezí 5 až 8. 6 opakování. Minule o 2,5 kg míň na stranu. To je dobrý progres. To je dobrý progres. Takže příští týden mě čeká deload. A už cítím, že to je těžký, ale ještě by se to dalo. Ale mám plánované teďka, že každý 5. týden pojedu deload, protože když bych to nechal zajít do té fáze, že už bych byl opravdu zničený, že už by byl horší spánek, horší trávení, regenerace úplně v pytli, začal bych padat na opakování na tréninku, tak by pro mě bylo těžké to potom zregenerovat. Takže já už preventivně každý 5. týden dávám deload. To znamená, pojedu celý týden stejný počet opakování, ale váhy na 70%. Prokrvím ty svaly, jenom necháme odpočinout a pak ty další týdny zase z toho, ty další 4 týdny se budu snažit takhle pořád navyšovat ty váhy, až se dostanu na úplné maximum. Takže dobrý, já jsem spokojený. Tak, jsme přešli s prsou na záda. První zase latissimi, ta nejslabší část. Jedeme tady ten stroj typu Prime. Load mám nastavený tak, že je to nejtěžší horní fázi, ve fázi protažení, kde je ten latissimus nejsilnější a lehčí ve fázi kontrakce. Ten stroj už sám o sobě je hodně těžký a v té kontrakci je to vždycky těžký domáčknout, tak proto absolutně by nedával smysl load na ten spodní pek. Teď dost často vidím, že lidi už cvičí tady na těchto strojích, tak jak dřív jsme čuměli, jak cvičí profici na hammerech, tak teďka na primech postupně už ve všech zemích okolo to začíná být. K nám to přichází a přijde a je potřeba pochopit to loadování. Už jsem to říkal i minule, ale zopakuju, z 98% spodní pek nemá smysl loadovat tam. Kdybych si tam dal teďka zátěž, tak je to brutálně těžké a mám problém to domáčknout do té latissimy. Jak říkám, už těch 12,5 kg na ten střední pek je hodně těžký. Takže máme za sebou 3 zahřívací a jdeme na pracovní sérii zase 5 až 8 opakování. Další cvik na záda. Vršek zad, mezilopatkové svaly, vršek zad. A jak se ptal Dominik, tohle dělal i v minulém tréninku? Ano, jel jsem to jednou rukou na latissimus. Jiná pozice lavičky, jiný setup, jednou rukou čistě na latissimus. Teď to jedu oběma. To neznamená, že se tam ten latissimus zapojí, ale tím, že to jedu oběma, tak je to dominantnější na vršek zad. A zároveň skrz techniku, kdy jdu do maximální protrakce lopatek a zase následné retrakce, tak je to právě dominantní z pozice toho vršku zad. Zase 3 zahřívací série, 1 pracovní a pak nás bude čekat ještě 1 cvik. Jo, ono víceméně asi
80% mám po jedné pracovní sérii. A jak říkám, ta frekvence vyšší, já třeba cvičím takhle více cviků, abych to odcvičil pod různýma úhlama. Byl latissimus, mezilopatkový. Třetí cvik bude na vršek zad zase, na teres, taky mezilopatkové, ale pod jiným úhlem, to si ukážeme. Poslední zahřívací série tady na tom a jdeme na pracovní. Přidal jsem si tam kilo navíc oproti minulému týdnu. Minulé, zase tady mám rozmezí 5 až 8, udělal jsem 6 opakování. Mám tam poznámku, že to bylo těžký, tak tento týden přidávám jenom kilo. Zkusím udělat minimálně lepší provedení. Jo? Víc by nemělo smysl tady na tomhle stroji třeba přidat 2,5 kg, už je hodně, a když bych přidal těch 2,5 kg, už bych asi udělal 4-5, spadnul bych, už bych zbytečně ztrácel na technice. Tak jak i Dave zmiňoval, že trvá dlouho, než se vypracujete. Tak já jsem s tímhle cvikem začínal 3 roky zpátky a měl jsem tady nějakých 85 kg, co je na té věži. Teďka jsem na 151 kilech za 3 roky. Je těžký ten stroj, je těžký v kontrakci, což je dobrý, což mám rád, a že tam nemusíte ještě zbytečně gympiny dávat a je furt kde přidávat, ale trvalo mi to 3 roky. Ten cvik pokračuju dál, různě ho obměňuji v tom tréninku, kdy ho jedu, v jakém tréninku a tak dál, ale furt ho tam mám, protože maximální opora skrz hlavičku a furt je kde progresovat. Kdyby nebylo kde progresovat, měním to. Takže ten progres chce čas, kilo, je nic, ale přidat 10 týdnů po kile, tak to je 10 kilo. 10 kilo za svým absolutním maximem je fajn. Já tady jedu každý týden své maximum už. Těžký je, ale mám ho rád. Tak, plus kilo, plus 1 opakování. To poslední už není 100%, ale to nemůže být. Nejde cvičit zase úplně 100%. A zase všechno mít úplně v super rezervě. Cítil jsem, že to půjde, šel jsem. Vím, že nebylo 100%, podívám se ještě potom na video, zkontroluju si. Vím, že jsem tam měl rezervu, proto ten malý kotouš. Příště zase maximálně třeba kilo a pracovat na tom lepším provedení. Provedení, tempo, váha, všechny tyhle proměny pořád zlepšovat. Jak jsem říkal, mě příští týden čeká dílo, to tělo si odpočine, takže očekávám, mám takovou naději, že potom ten další týden bude. Takže když tam přidám potom to další kilo, takže to bude i technicky ještě lepší. Dominik se mě ptal na dobrou otázku, proč jedu tady v tomhle tréninku tenhle cvik, když vlastně v tom Ačku, které už jste viděli vlastně v minulém videu, tam mám vlastně to samé, jenom to jedu na tom Prime stroji. Jaký je v tom rozdíl? Ano, jsou ty cviky velmi podobné, cílíme na stejnou část, cílíme primárně na teres, vršek zad, vršek latissimi, mezilopatkový svaly, takže na tu horní část zad. Rozdíl je tam v tom profilu. Ten stroj, samozřejmě ta opora hrudníku mi poskytuje větší stabilitu, takže jsem schopen i větší váhu. A tam ten loaduju na ten horní pek zase, takže je to těžké v protažení. Nejtěžší v protažení, lehčí v kontrakci. Kladka je naopak těžší v kontrakci, lehčí v protažení. Takže v podstatě skoro stejné cviky, ale jiný profil napětí, takže ty cviky do sebe víceméně zapadají. U toho Primeu tím ještě, že jsem více v záklonu, ty lokty mi jdou nahoru, tak se mi tam ještě zapojí mnohem více zadní delty, než tady u tohohle cviku. Jo? Takže oba cviky mě vyhovují z pozice toho protažení, z pozice té kontrakce, ale jdou takhle proti sobě z pozice toho profilu napětí, takže dává smysl v tom týdenním kontextu je jet. Nedávalo by smysl jet v jednom tréninku, to úplně, ne takový smysl, jo?
Zadní delty, jedeme jednu sérii, jedu takhle v předklonu, zapažování. Proč takhle v předklonu jednou rukou? Zase můžu se na to i soustředit tou jednou rukou, ne že by ty delty byly slabina, ale je to tady pro mě lepší z pozice stability. Jedu jenom jednu sérii, protože ty ramena jsou relativně dominantní. Já konkrétně třeba v určité fázi se více soustředím na danou část, kterou potřebuji. V přípravě jsem trošku ty ramena cvičil více, chtěl jsem je zlepšit, posunuli se, teď potřebuju ty jiné partie, takže teď je priorita prsa, ruce. Když ty prsa, ruce se trošku zase dorovnají, a budu vidět, že mi chybí zase ramena, navýším objem práce na ramena. Takže jenom jednu sérii, nastavené to mám tak, že nejtěžší je to v dolní fázi, ve fázi protažení, a lehčí v kontrakci. Ten cvik na záda, co jsme jeli, tak mi zabírali zadní delty i v kontrakci, ale ne v protažení. Takže z pozice tohoto takhle volím. Jedna série 10 až 15 opakování. Těch ramen, ať už středních, zadních, nejde nikdy zcela izolovat trapez. I když jdete jednou rukou, tam sice se zapojí míň, ale nejde nikdy zcela izolovat. Nesnažte se ho zcela izolovat. Snažte se držet tu lopatku uvolněnou, aby tam pracovala. Jakmile se budu snažit stáhnout tu lopatku, o to víc ještě zapojím ten trapez. Já myslím na to, že zastavím v protažení, ať vyřadím setrvačnost, ať cítím protažení té delty, a teď se soustředím na to, že jdu jakoby od stehna ke zdi. Co nejvíce do strany. A jenom sem. Tady už je ta delta plně v kontrakci. Pokud bych pokračoval za ten ramení kloub, až sem, tak už mi to přebírá všechno, jenom trapez, ta delta už tam nepracuje. Takže v uvozovkách krátký sval, krátký rozsah. Hop, jenom držet napětí tu zadní deltu. Tricepsy, teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Tricepsové tlaky takhle do kříže, na kladce. Tady u těchto cviků, ať už ramena, ruce a tak dále, protože jsou ke konci tréninku, už mám ty svaly prokrvené, nejedu žádné zahřívací série, jedu rovnou pracovní sérii. Mám logbook, vím tu váhu, kterou jsem schopen zvládnout, nezdržuju se zbytečnýma sériema, neunavuju se zbytečně, jdu rovnou na to. Takže 8 až 12 opakování. OK. Bicepsy. Jedu takhle s oporou loktu o ty válce, abych měl stabilitu. Tady to pojedu stejným stylem, tak jak jsme jeli ten první cvik. To znamená, první bude 6 až 10, těžká, a druhá bude zase continue tension do protažení, kdy budu selhávat. Jo, se stejnou váhou. Tak, jdeme na první pracovní. OK. Okay. 8 opáček. Pauza. A pojedeme tu continue tension zase do protažení. Jo, dal jsem s tím 8 opáček.
víc bych prostě nedal. Ta continue tension mi dovolí, že se stejnou váhou udělám mnohem vyšší počet opáček. Samozřejmě ne v plném rozsahu, ale jak už jsem říkal, pumpuju tam tu krev, selhávám do toho protažení. Hledám ten impuls prostě pro ty svaly nový k růstu. Samozřejmě necvičím tak všechno. Tuhle continue tension na bicepsy konkrétně mám 1 sérii v týdnu, jo. Tam zase potom mám, jak vám budu potom ukazovat, ty EQ sety třeba s kettlebellem, s gumou, zase zapojené a tak dále. Takže teď jsem ten sval v uvozovkách rozsekal, teď ho prokrvím, dostanu tam ty živiny, roztáhnu ty fascie, zacílím na ty pomalé svalové vlákna, nejenom na ty rychlé. Hotovo. Trénink a prcečko za náma. OK. Takže moc vám děkuju, pokud jste to shlédli až sem. Tak vám děkuju za váš čas. A vidíme se brzy. Užijte si Vánoce. Vlastně dneska je pátek, ve středu jsou tu Vánoce. Tohle video vyjde až po svátcích, ale nicméně i tak užijte si Vánoce. Všechno nejlepší do nového roku. A potom další video bychom chtěli s Dominikem natočit konečně už nohy, což by mohlo být možná taky zajímavý. Teďka to byl samý vršek. A pak plánujeme nějaké natáčení s hostama a tak dále. Takže plánuje spousta. Takže mějte se hezky. A ještě jednou díky. Čau.